2. listopadu jsme si zajeli s Jaromírem Svítilem do Podhradáckého muzea v Předkláštěří, kdy zde měla končit výstava malíře Zdeňka Buriana. Byli jsme se zde podívat s kamerou na jeho obrazy a maně jsem zaspomínal na moje dětství, které mi jeho výstava hodně připomněla. U vchodu do muzejních expozic však nebyly jen obrazy Zdeňka Buriana, ale mimo stálých expozičních sbírek moravského venkova na Brněnsku, podchycujících obrazů našich praprapradědeček a praprapradědečků, tedy doby zcela nedávné, nebo obrazy Předklášteří a okolí z 18. století, jejíž autorem byl někdo jiný. Na jednom ze zdejších obrazů u samého vchodu do expozice je obraz, na kterém je vmalováno vlevo Předklášteří, uprostřed je Tišnov, vpravo Klucanina a uprostřed mezi nimi, tedy mezi Tišnovem a Klucaninou, je tišnovské popraviště, o něm si řekneme něco někdy jindy, ne nyní. Ta byla vytvořena v roku asi 1728. Burianovo dílo, pro které jsme zde nyní byli, vytvářelo pohledy školní mládeže do pradávné minulosti. V době, kdy jsem byl dítě školou povinné, zasahovali ve značné míře do hodin našeho dějepisu. Díky nim se mnohé chápal podstatně rychleji, než kdyby mi někdo suše látku přednášel a neukázal vůbec nic. I v tom je do jisté míry obsažena teorie učitele národů Jana Amose Komenského. Česká Wikipedie o Zdeňku Burianovi vypovídá, že to byl český malíř a ilustrátor dobrodružných knih. Pocházel ze severomoravské Kopřivnice, zemřel v Praze. Knižních a časopiseckých ilustrací je registrováno okolo 9900, v případě knižních titulů je to přes 460 děl. Paleontologickou tematikou se zabývá asi 1000 originálů, z toho přes 400 je malováno technikou oleje. Historií, etnografií a geografií je věnováno téměř 130 olejů a volná malba čítá dnes 250 evidovaných olejů. Ve 30. letech ilustroval především dobrodružnou literaturu. První knihou, k níž takto přispěl, bylo Dobrodružství Davida Balfoura, která vyšla v září roku 1921. V letech 1924 až 1925 zahájil ilustrování časopisu Širým světem a knih České grafické unie. Od roku 1925 pracoval na geografickém cyklu Země a lidé. Pro nakladatelství Josefa Richarda Vilímka začal v roce 1927 Burian postupně ilustrovat časopisy, humoristické listy, Malý čtenář a Dobrodružný svět a potom též i dobrodružné knihy. V roce 1930 ilustroval Zdeněk Burian první knihy nakladatele Jana Toužímského. Od června roku 1932 pak začal pracovat pro nakladatelství Toužímský a Moravec. Pod vedením docenta Josefa Augusty namaloval Zdeněk Burian v roce 1935 svých prvních 6 rekonstrukcí. Vzájemná spolupráce trvala až do roku 1968 a v jejím rámci vzniklo na 260 obrazových rekonstrukcí malovaných technikou oleje a více než 100 obrazů vytvořených jinými malířskými technikami. V září roku 1937 vyšlo první knižní vydání Lovci mamutů od Eduarda Štorcha s ilustracemi Zdeňka Buriana. A právě ilustrace do knih Eduarda Štorcha měli osudový význam pro jeho celoživotní dílo. V roce 1942 vydalo nakladatelství Toužímský a Moravěc knihu Josefa Augusty Divy prasvěta a o 7 let později, v roce 1949, namaloval Burian svoje první školní obrazy a náměty z pravěku.
V roce 1951 začal vznikat cyklus geografických obrazů krajiny a půdní typy. O 5 let později, v roce 1956, byla vydána kniha Tiere der Unzeit. Byla to první cizojazyčná obrazová publikace s rekonstrukcemi Zdeňka Buriana. V roce 1969 začal Burian spolupracovat s profesorem Zdeňkem Vlastimilem Špinarem. Ve spolupráci s tímto paleontologem pak v následujících 10 letech až do roku 1979 namaloval Zdeněk Burian přibližně 60 rekonstrukcí. V roce 1971 začal v časopisu Živa seriál Vratislava Mrazáka Z pradějin člověka. Tento seriál doprovázel Zdeněk Burian novou sérií rekonstrukcí našich předků. V roce 1972 vyšla obrazová kniha Life Before Man, přičemž jejímž autorem byl profesor Zdeněk Vlastimír Špinár. V následujících letech vyšla tato kniha po celém světě v 18 jazykových verzích. V roce 1977 vyšla publikace Vratislava Mrazáka Jak vznikl člověk a publikace Menschen der Unzeit. Byl to výsledek spolupráce s antropologem Josefem Wolfem. Zdeněk Burian začal v roce 1977 malovat cyklus rekonstrukcí pro galerii v ZOO ve Dvoře Králové nad Labem ve spolupráci s poradcem Vratislavem Mrazákem. 9. května 1980 byl Zdeňku Burianovi udělen titul zasloužilého umělce. Bohužel ocenění si dlouho neužil, neboť následkem pooperačních komplikací 1. července 1981 Zdeněk Burian zemřel. Nyní sledujeme, kterak vtipně a hravě pojali návštěvu výstavy před klášteří nějaké seniorky v prostoru, který je určen nejen dospělým, ale především dětem. Jestli si pan Kadlec nebude hrát taky. Nebudu si hrát s kostkama, jako si ty hrály ty důchodkyně, protože za první teda do toho jsem ještě nedorostl, ty byly ještě o maličko starší, a za druhý byly zdraví oproti mně. Aha.